Amundsena dobít jižní pol. A můžu se ptat, kde bude datum? Datum odjezdu je naplánováno na 2.12.19. A to je daleko nepe. A poslední dotaz takový trošku vrčkavý. Myslíte si, že na to máte? Tak se podívejte. Máme naprosto vše. Akorát nám možná chybí pár členů expedice. Nedoufejte. Děkuji. Neviděli jste nějakého polárníka? Dobrý den. A dalším cílem naší polární expedice bude potvrzení existence vážného sněžného muže Otyho. Mohli jste si všimnout Otyho fotek například v časopise, v novinách. Vidíte to? A my se to pokusíme ověřit, že existuje. Tak to je opravdu výborná zpráva. Já děkuji a není to polární? To polární! Je to polární! Pane Šimej, tohle vás znamená naši štovací večírek. Jestli jsme na jedna hrozně příjemná, jestli je to velmi příjemná povinnost. Večeře. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed the way that things haven't made me. Treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the Selfie! Vojné, co ti spomenání?